Spousta lidí by mohla říct, že číst jsme se naučili všichni na základní škole, ale naše rychlost čtení je asi trošku pomalejší než rychlost čtení vašich absolventů. Ano, já bych to běžné čtení ze školy přirovnal k tomu, že člověk se naučí jezdit na koloběžce. Jenomže pro běžný život to nestačí a mohl by se taky naučit na kole a nebo eventuálně řídit auto a bez toho to není ono. A nebo jinak řečeno, ve škole jako bychom se naučili psát na mechanickém psacím stroji a ono by se hodilo docela dost pro ten život umět taky s počítačem a s mobilem. Takže ve škole to zdaleka není všechno. Jak zvládnout záplavu literatury? No, být strašně vybíravý. Být velký fanšmekr, protože je toho opravdu hodně na tom informačním rautu a můžeme si vybírat. Ale protože hold, život je boj a vítězí ten, kdo má lepší informace a má je více včas, no tak samozřejmě pro tu jednoduchou věc být úspěšný v životě, člověk by měl ty hrozné okliky mozkové, které nám zůstaly někdy od věku 11 let trošičku jako zrušit a nahradit účelnými zkratkami. Řekl bych asi 20% kouzla je v lepším práci našich očí, v aktivizaci periferních částí sítnice, ale to hlavní, co se snažím na rozdíl třeba od některých zahraničních speedreadingových metod, co nejvíce prosazovat, to hlavní je v lidském mozku. Takže rychločtení je takový název, sice historicky, ano, dobrá značka chráněná, ale kdybych mohl vrátit čas zpátky, tak bych to nazval inteligentní čtení, nebo rozumné, nebo chytré čtení. A v podstatě v tom širším pojetí je tady příbuzné racionální čtení, který zahrnuje i studium. Můžeme číst body language, mimoslovní komunikaci člověka, můžeme efektivně číst jakýkoliv film naučný, nebo třeba i se můžeme plnohodnotněji prožívat pomocí celého toho komplexu schopností a dovedností a návyku, třeba eventuálně hrané filmy, beletrii. Prostě člověk má takovou chytřejší hlavu, chytřejší oči, uši, všechny smysly, aby nasával a vnímal, protože čím více nasaje, tím více a šikovněji může zpracovat, tvořivě třeba a tím více pak může vydávat. No a hold, svět není spravedlivý, ale jsme tím a jenom tím a právě tím, co si jako vykecáme, co zvládneme svojí komunikací ústní písemnou. Abychom měli z čeho vydávat šikovně než druzí, musíme mít více zase v sobě jakoby nazásobováno.